Orchestr Filharmonie Hradec Králové v čele se svým šéfdirigentem rozehrál náplavku Elišči na nábřeží druhým letošním open air koncertem, tentokrát v ohně latinskoamerických rytmů. Tento hezký nápad vznikl ve Filharmonii Hradec Králové, ale již historicky tak volně jsme navázali na oblíbené venkovní produkce Filharmonie. A v tuhle chvíli jsme jim dali, nebo zpátky dva ročníky jsme jim dali, pevný tvar dvou koncertů. Jeden je v červnu na Malém náměstí a druhý je v srpnu na náplavce před Filharmonií. Bereme to tak, že v červnu koncertem děkujeme našim příznivcům a posluchačům a v srpnu zase se hlásíme o přízeň a říkáme, jsme tady a začíná nová koncertní sezóna. Venkovní akce mají mezi příznivci Filharmonie Hradec Králové velkou oblibu. Dokázala to i ta srpnová. Poslechnout si latinskoamerické rytmy v podání Filharmonie Hradec Králové přišly stovky lidí. Zaplněny byly oba dva břehy Labe i Teršův most. Někteří příznivci si koncert dokonce užívali přímo z hladiny Labe, a to na loďkách nebo na člunech. Na programu koncertu byly známé skladby, například Strausův Španělský pochod, melodie z Carmen a mnohé další. Smyslem open air koncertu je jít za posluchači a myslím si, že je to ale také jít za přirozeným prostředím, kde hudba historicky vznikala, venku. Muzicírovalo se vždycky venku. Open air koncerty Filharmonie se staly nedílnými událostmi letních měsíců v Hradci Králové. Za ten loňský vodní hudba získala Filharmonie dokonce dvojí ocenění, a to Událost roku 2022 a Hradecká můza. Filharmonie Hradec Králové už je také pečlivě připravena na novou sezónu. V nadcházející sezóně jsme zachovali obvyklou skladbu abonentních řad, tak jak jsou naši posluchači již léta zvyklí. A začínáme 14. září slavnostním zahajovacím koncertem s naším šéfdirigentem Kasparem Cendrem. A dále se můžeme těšit na novou spolupráci s Klicperovým divadlem pro koncerty, takové rodinné koncerty pro rodiče s dětmi, takzvaná oranžová řada. Můžeme se těšit na fantastickou modrou řadu crossoverových koncertů a myslím si, že na své si přijdou všichni milovníci hudby.